Dnešní den, kterému říkáme Yom HaShoah, je vlastně památka tedy zemřelých, připomínka tedy těch hrdinů. Ten termín, který vlastně, ve který se odehrává Yom HaShoah, je každý rok tak trochu jiný, protože podobně jako ostatní židovské svátky je pohyblivý a odvozuje se samozřejmě od židovského kalendáře. Bývá určen na 26. nebo 27. případně 28. Nisanu. Nisan je židovský měsíc a vždycky se vlastně přizpůsobuje ten termín tomu, aby ten termín nekolidoval se šabatem, případně s Pesachem, což by se také mohlo stát. Proč zrovna ten 26., 27., 28. Nisan? To odvození je vlastně od hrdinství židovských bojovníků z varšavského geta v době druhé světové války, kteří se dokázali vzbouřit právě proti nacistům a kteří vlastně pozvedli nejen svůj hlas, ale i zbraň právě proti tomu, co se jim dělo. A takže vlastně to hrdinství těch bojovníků z varšavského geta je možná i tím důvodem. V Izraeli četli jména zemřelých již vlastně včera večer, protože tam je zvykem všechny svátky začínat právě večer, předvečer vlastně toho svátku. Letos tedy je Yom HaShoah 18. dubna, což je tedy dnes, a proto jsme se tady sešli. Já jsem velmi ráda, že se nás sešlo tolik. Je to víc než v loni, je to víc než předloni a pevně věřím, že tato dobrá tradice bude se stále rozšiřovat a že bude mít víc lidí i důvod přijít. Takže děkuji za to, že jste přišli a nyní už asi předám slovo těm, kteří budou připomínat jména těch, kteří zemřeli v době té velké nesvobody. Věří se, že když jejich jméno vyřkneme, že jejich smrt nebyla zbytečná. Emma Weiglová, narozená 1885, zavražděna. Elza Weiglová, narozená 1889, zavražděna. Max Weiberger, narozený 1892, zavražděn. Olga Weinbergerová, narozená v roce 1900, zavražděna. Berta Weinblumová, narozená 1884, zavražděna. Erna Weinsteinová, narozená 1897, zavražděna. Jindra Weissová, narozená 1915, zavražděna. Johana Weiskopová, narozená 1884, zavražděna. Edith Cyrel Weiskopová, narozená 1909, zavražděna. Ella Westová, narozená 1886, zavražděna. Regina Šternová, narozená 1864, zavražděna. Eugen Stern, narozen 1898, zavražděn. Margareta Švarcová, narozená 1889, zavražděna. Karola Siegelbaumová, narozená 1889, zavražděna. Leopold Sieberschutz, narozen 1900, zavražděn. Maria Sára Steinová, narozená 1866, zavražděna Auschwitz. Roland Stressler, narozen 1886, zavražděn. Gertruda Tannenbaumová, narozena 1914, zavražděna Auschwitz. Aurelie Tauberová, narozena 1877, zavražděna. Elza Tintnerová, narozena 1905, zavražděna. Gertruda Turteltaubová, narozena 1904, zavražděna.
Malvína Vachsová Goldschmidová, narozena 1870, zavražděna. Pearl Feldman, narozena 1896, zavražděna. Josef Fischer, narozen 1915, zavražděn. Miriam Fischer, narozena 1884, zavražděna. Robert Frank, narozen 1873, zavražděn. Greta Hirsch, narozena 1917, zavražděna. Jakob Juker, narozen 1873, zavražděn. Melania Juker, narozena 1904, zavražděna. Stella Goldbergová, narozena 1914, zavražděna. Richard Goldrich, narozen 1886, zavražděn. Alfred Goldschmidt, narozen 1893, zavražděn. Olga Greenbaum, narozena 1874, zavražděna. Bruno Heller, narozen 1896, zavražděn. Ludwig Frankl, narozen 1884, zavražděn. Irma Freiberger, narozena 1882, zavražděna. Greta Freudmann, narozena 1904, zavražděna. Felix Glick, narozen 1882, zavražděn. Leo Glick, narozen 1878, zavražděn. Ernest Gold, narozen 1915, zavražděn. Wilhelm Gold, narozen 1876, zavražděn. Cilly Gold, narozena 1880, zavražděna. Oskar Shalom, Nassau, narozen 1887, zavražděn. Alfred Nichtenhäuser, narozen 1887, zavražděn. Margita Piskova, narozena 1914, zavražděna. Jacek Policer, narozen 1921, zavražděn. Karl Sachs, narozen 1927, zavražděn. Alois Price, narozen 1887, zavražděn. Leo Price, narozen 1882, zavražděn. Hans Redlich, narozen 1905, zavražděn Auschwitz. Walter Reich, narozen 1913, zavražděn. Miriam Reichová, narozena 1885, zavražděna. Arthur Reich, narozen 1878, zavražděn. Greta Pisková, narozena 1914, zavražděna Auschwitz. Olga Apte, narozena 1887, zavražděna. Michael Apte, narozen 1884, zavražděn. Irene Belak, narozena 1890, zavražděna. Pavlína Bernfeldová, narozena 1863, zavražděna. Max Weiss, narozen 1907, zavražděn. Max Sucha-Ripa, narozen 1902, zavražděn. Karl Schulz, narozen 1896, zavražděn. Pavel Rosenfeld, narozen 1895, zavražděn. Kateřina Riesenfeldová, narozená 1890, zavražděna. Hermína Policer, narozena 1895, zavražděna. Hermína Lévy, narozena 1881, zavražděna. Emma Machbeth, narozena 1870, zavražděna. Bačeva Mandel, narozena 1923, zavražděna. Emma Marchfeld, narozena
1866, zavražděna. Moše Menzel, narozen 1872, zavražděn. Vali Menzel, narozena 1907, zavražděna. Elizabeth Kohn, narozena 1912, zavražděna. Edward Kohut, narozen 1881, zavražděn. Hedvika Kohut, narozena 1890, zavražděna. Roland Štreuzler, narozen 1886, Osvětim, zavražděn. Dominik Eisinger, narozen 1870, Osvětim, zavražděn. Bedřich Grózer, narozen 1900, Dachau, zavražděn. Adéla Hanzelová, narozena 1920, Osvětim, zavražděna. Olga Hechtová, narozena 1876, Terezín, zavražděna. Elza Brýl, narozena 1891, zavražděna. Abraham Bucher, narozen 1867, zavražděn. Leopold Čučka, narozen 1888, zavražděn. Margot Čučka, narozena 1908, zavražděna. Ignác Čučka, narozen 1856, zavražděn. Konrad Abraham Čučka, narozen 1928, zavražděn. Michal Čučka, narozen 1938, zavražděn. Sofie Dietz, narozena 1876, zavražděna. Wilhelm Eisinger, narozen 1875, zavražděn. Gustav Eisinger, narozen 1907, zavražděn. Wilhelm Eisinger, narozen 1873, zavražděn. Fritz Eisinger, narozen 1900, zavražděn. Leo Stránský, 1892, zavražděn. Zdeněk Stránský, 1926, zavražděn. Elizer Schäfer, 1919, zavražděn. Lotte Schneiderová, 1926, zavražděna. Greta Simková, 1904, zavražděna. Salamon Salo Spiller, 1884, zavražděn. Paula Spillerová, 1892, zavražděna. Erika Spillerová, 1934, zavražděna. Sofie Špicová, 1914, zavražděna. Rosalie Reichmanová, 1878, zavražděna. Arthur Rainer, 1877, zavražděn. Pavlína Bernfeldová, narozena 1863, Treblinka, zavražděna. Arnold Bittner, narozen 1875, Mauthausen, zavražděn. Leo Glück, narozen 1878, Osvětim, zavražděn. Arthur Gross, narozen 1876, Mauthausen, zavražděn. Olga Grimbaumová, narozena 1874, Osvětim, zavražděna. Mina Knepfmacherová, narozena 1866, Treblinka, zavražděna. Joffie Millerová, narozena 1860, Treblinka, zavražděna. Herta Neubachová, narozena 1926, Piasky, zavražděna. Hanuš Zilbršic, narozen 1903, Osvětim, zavražděn. Hermína Strasbergerová, narozena 1860, Terezín, zavražděna. Františka Ungerová, narozena 1880, Treblinka, zavražděna. Alfred Filgut, narozen 1892, Dachau, zavražděn. Vážení přátelé, zavírám pomyslnou knihu
se jmény zemřelých, která máme doposavat vybádána. A velmi vám děkuji za účast na tomto čtení památném a myslím si, že si teď všichni při tom rozjitřeném přemýšlení o tom, kolik jmen zemřelých jsme tady museli přečíst, zasloužíme trochu něčeho veselejšího a ráda bych pozvala sem na pódium naše dva umělce, paní Roučkovou a pana Oslzlého, aby nám tuto smutnou chvíli trošku zpříjemnili. Věřím, že se to bude líbit nám všem. Děkuju vám.